priatelia, naši susedia, bratia, ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a že sa už po mnohých rokoch dostalo k tomu, aby sme mohli si splniť tú našu povinnosť a pozvať vás a privítať vás, ja poviem tak možno oficiálne ako delegáciu. A my se máme, když hymnu si zaspíváme, sedíme u stolu pěkně pospolu. My se máme, když hymnu si zaspíváme, a sedíme u stolu pěkně pospolu. A skleky zní, každý z nás dobře ví, co od nosu dáme si do nosu, přitom si naši hymnu zanotujeme. To se musíte naučit. To já umím. No, ale nespíváte. Jakože ne. Jo, tak to nevolám. To je naša společná hymna československá. Pondělí máš důvod k mlčení, ve středu dvě pláče odmění. V neděli už nevím, že tě mám, osmý den zkází nám. Že bez lásky jsem jenom smutný, ale bez přátel bych nepřežil. Jsou v téhle zemi i dobrý lidi. Jsou mají pevnej pohled i ruky směs. Jsou skromný, tak mě vidíš, ty nikdy netancujou, jak si někdo písku. Milí naši hostia, milí naši susedia, milá naša družba. Ja som veľmi rád, že sme sa dostali do tohto momentu, kedy nám v podstate už ubehol jeden deň od včerajšieho večera. Trošku sa nám to organizačne komplikuje, lebo to počasie obmedzilo tak ako tenistov, tak aj hasičov, takže oni ešte dohrávajú tie svoje turnaje a tie svoje súťaže, čiže nám budú chodiť priebežne a ja už nebudem čakať. Ak máte, ak nie, tak si nalejte alebo pomyselne chyťte do ruky. Pripíme si na spoločné chvíle, úsmevné tváre, spoločné priateľstva a snáď o rok na zdravie. Já bych v první řadě chtěl strašně poděkovat celé obci Kaňanka a především teda starostovi Peterovi za pohostinnost, protože tady pro nás připravili krásné ubytování, kompletní program od včerejška až do zítřka, předpokládám, že ještě nekončíme určitě. Takže za to strašně moc děkujeme, že jsme vůbec mohli přijet.